dnešním představení se jmenuje Ptejte se, na co chcete, já na co chci odpovím. Tím si vyhrazuji, jak jistě jste z toho názvu pochopili, určitou možnost na něco neodpovědět. Vzniklo vlastně tak, že vždycky na konci představení pořád se něco děje, jsem divákům, to znamená vám, dával tu možnost, aby se ptali. A vznikla celá řada dotazů a já jsem rád vždycky na ty dotazy odpovídal, a tak jsem si řekl, že to zkusíme udělat tak, abyste se mohli samostatně celý večer ptát. A to nejenom tak, že jste napsali dotazy na tyhle ty papírky, ale zároveň se můžete ptát i přímo, živě. Můžete se obrátit s jakoukoliv otázkou, i tou nejvšetečnější, a já se vám pokusím na ní odpovědět. Tak se do toho pustíme, aby to nebylo hned tak na ostro pro vás, tak já se budu věnovat těm dotazům, které jste napsali na papírek. Prý jste měl nějaké natáčení na Slovensku. Měl jsem natáčení na Slovensku, nedávno jsem tam dokončil česko-německý film, koprodukční, jmenuje se ten film Lea, měl teď velké úspěchy v Benátkách na filmovém festivalu. Ten film byl pro mě zajímavý v tom, že jsem tam mluvil slovensky a německy, což bylo samo o sobě velice zajímavý. A taky byl zajímavý tím, že jsme se pohybovali v takových lokalitách, kam se člověk normálně nedostane. Byli jsme ve vesnicích například Osturňa, o kterých nevěděli ani Slováci, že je tam mají. A byli jsme na slovensko-polských hranicích a tam se děly neuvěřitelné věci. Tam třeba dědek dojil krávu a druhý den neměl. A já jsem říkal, kde máte tu krávu, dědečku? A on říkal, medveď zožral. A já jsem říkal, no, to snad nemyslíte vážně, tady je medvěd. A ty neviděl, že ještě medvěd, já pojď, já ti pokážem. No tak jsme šli na takovou stráň a tam medvěd, já jsem se vyděsil. Já jsem běžel zpátky, říkám, tady je medvěd. A dědek přišel za mnou a říkal, neboj se, už se nažral, tej kráv. A oni byli docela šokovaní z toho našeho příjezdu, protože jsme tam přijeli autama, autobusama, vším možným a roztáhli jsme se tam s cateringem, se zásobováním a já nevím čím. A oni tam neviděli auto, nikdy tam projedou koně jednou za 14 dní a jinak nic. A tak z toho byli šokovaní a my jsme točili první den, točili jsme na zelené louce, potřebovali jsme mít zelenou louku. A k večeru, když jsme dotáčeli s Christianem Redlem, s německým hercem, první dialog, tak začal takový jemný snížek, takový jemný vločky. My jsme říkali, snad nám to zítra vydrží. A ten dědek tam zase stál a říkal, těžko. A to těžko mělo znamenat, že druhý den, když jsem se v Popradu probudil v hotelu, tak jsem vykoukl ven a tam byly 3 metry sněhu. To bylo neuvěřitelné, jak rychle se to změnilo. A tak tam, kde jsme točili, se dostali už jenom rekvizitáři, kteří tam vyjeli brzo ráno a ti tam přezimovali samozřejmě. Odtud už je nikdo nemohl dostat zpátky. A taky jsme se tam dostali do takových krásných, my jsme se tam byli velmi dlouho, dostali jsme se tam třeba do Klačanské doliny, tam byl krásný dřevěný mlýn, ten mlýn mlel, byli tam dva lidi, kluk a holka, ten kluk tam kroutil vojnu a vzal si tam svoje děvče, měli tam idylickou, krásnou, dovolenou, dlouhodobou bych řekl. A když jsme skončili v 11 hodin natáčení kvůli sluníčku a do 5 jsme měli pauzu, tak s kameramanem Láďou Smutným jsme se vypravili na vycházku a šli jsme zamrzlým korytem horského potoka. A dlouho to bylo nádherný. A pak jsme si najednou uvědomili, protože jsme lezli po takových zamrzlých jazycích proti toku toho potoka nahoru, že vlastně už není cesta zpátky, protože zpátky, kdyby jsme se snažili sjet po těch zamrzlých jazycích, tak si můžeme taky pěkně natloust. A já říkám, Láďo, my se možná už nedostaneme naspět. A Láďa říká, no, taky mě to člověče napadlo. A jak jsme tam tak stáli, tak proběhnul rys kolem nás a tak se na nás jako díval, jo. A bylo vidět, že nikdy nikoho takového neviděl. Já jsem říkal, Láďo, tady dlouho nebyl živý člověk asi. A musíme dělat velmi rychle, aby jsme odsud odešli opravdu živí. A pak tam stál jelen, já jsem nikdy neviděl jelena takhle zblízka, to je obrovský zvíře, že jo? To je kráva s parohama. A teď to stálo proti nám a potom se rozhodl a šel, naštěstí jiným směrem, než jsme stáli. A my jsme pokračovali pořád, řekli jsme si, že půjdeme proti toku toho potoka a uprostřed potoka najednou šutr. A na šutru bylo napsáno červenou hlinkou Ludový rezbar. Já jsem říkal, snad není možný, to se nám zjevilo. Pak jsme to objevili ještě po 300 metrech a pak ještě jednou a pak už byla šipka a my jsme vyšli ven a tam taková stráňka a tam byl takový dědek,
u chaloupky a řezal. Vyřezával si tam sošky. A měl tam zahrádku. A zahrádka byla plná těch dřevěných sošek. My jsme na to koukali, ten dědek nevěděl, kolikátý ho je, co je za den. Když jsme se optali, jak to pozná, kolik je hodin, řekl, se podíval na oblohu a řekl, teraz budu dvě. A najednou jsme pochopili, že všechno je úplně jinak. A odcházeli jsme odsud a já jsem říkal, dědo, můžeme si od vás koupit jednu sošku? A on říkal, prečo koupit? Říkám, no, protože bychom ji chtěli mít na památku. Já vím, ale na čo peňažky, já nepotřebujem. Tak nám dal dvě sošky, my jsme odcházeli a ten Láďa říká, ty Mirku, nežijeme my nějak blbě. Já říkám, no je to člověček, to je neuvěřitelný, víš, on tady žije sám, úplně odtržený od civilizace. My jsme se ho ptali, kudy se dostaneme do vesnice a on nevěděl, on říkal, že už tam nebyl moc let, že už neví, jak dlouho tam nebyl. A tak ten Láďa tam tak stál a říkal, zůstaneme tady. Dřeva je tu plno. Nasekáme to dříví a postavíme si chaloupku. A říkám, budeme se mít rádi, víš. Říkal, ty seš blbec, ty to hezky uvedeš na takovou správnou míru, dobře, no tak jdeme, no. Tak jsme došli do té vesnice a tam už stál catering a my jsme si dali kafe a cigaretku a zase jsme byli doma. A je to neuvěřitelné, jako, co jsme tam všechno zažili. Bylo to krásné natáčení a ten film prej dopadl, ještě jsem ho neviděl, prej dopadl dobře. Další film, co Černí baroni? No, Černí baroni, samozřejmě na ty vzpomínám rád, protože to bylo velmi příjemné natáčení se Zdeňkem Syrovým, který bohužel už mezi náma není, rád na něho vzpomínám. Musím říct, že já jsem tu postavu, kterou jsem tam hrál, toho poručíka Troníka, hrál podle dvou skutečných lidí. Já jsem je znal z vyprávění od svých kamarádů. Oba to byli vojáci, jeden šišlal a druhý měl ty historky. A já jsem vlastně skloubením těchto dvou charakterů vytvořil poručíka Troníka, ale já jsem toho člověka znal skutečně jenom z vyprávění, on se představoval vždycky tak, že říkal, Chodruhy, já se jmenuji Chodruh major, neřeknu pravý jméno, Novák, chlapci mě mají rádi, výtečně mě improvizují, říkají mi šedý vlk, podívejte se, já šedý jsem, a vlk taky! A oni mu celý leta všichni říkali Vanilka, protože jeho rodiče měli cukrárnu. A on se nikdy nedočkal té přezdívky Šedý vlk. A tak já jednou tady v Brně, když jsem dohrál to představení, tak za mnou přišel 80-letý bělovlasej pán a říkal, dobrý večer, já jsem Vanilka. Říkám, to je krásný jméno, mně to vůbec nedošlo. Říkám, já vám gratuluju. A on, ne, já jsem ten Vanilka, co ho hrajete v těch Černých baronech. Já vám chci říct, že všecko to, co tam říkáte, tak já jsem tam opravdu říkal. Já jsem byl hrozně blbej. To bylo nádherný doznání a mě nenapadlo nic vhodnějšího, než že jsem mu řekl, děkuji vám, Šedý vlku. A on měl radost. On ještě nikdy v životě tu přezdívku neslyšel tak, jak si ji přál. Tak měl radost, že si ji konečně dočkal. No bylo to úžasné setkání. No. Na Černí barony vzpomínám samozřejmě rád. Vzpomínáte na dětství? No, kdo by nevzpomínal na dětství? Samozřejmě, že na dětství vzpomínám. Moje dětství bylo spjato s malým městečkem tady na Moravě, který se jmenuje Třebíč. Tam jsem se narodil. Tam jsem trávil dost velkou část svého dětství, protože jsem tam měl dědečka, který se jmenoval Donutil. To jméno vůbec není tak obvyklý, jak jsem si vždycky myslel. Není k nalezení v žádným telefonním seznamu. Já jsem si vždycky říkal, jak je to možný, takových Mendoležal, Dohnal. To všecko je, ale Donutila tam nenajdete. A když jsem potom pátral, tak jsem zjistil, že prapůvod toho jména je dráb. Donucovač práce. Byli takový menší, ty se jmenují Nutil, že jo? A ten, co uspěl, ten se jmenoval Donutil. Takže tam je někde původ toho jména a druhý mu dědeček se jmenoval Kašpar. Toho jsem bohužel nezažil a ten zase ve svým jméně má obsaženo to, co to jméno obsahuje. Prostě byl Kašpar někde a někomu dělal kašpařiny a myslím si, že spojením dětí těchto dvou dědečků došlo k tomu, že jsem vznikl já a předurčilo mě to pro to, co teď dělám. Ale děda Donutil byl skvělý vypravěč, on byl sedmilhář. To bylo nádherné, co on všechno si pamatoval a co všechno vyprávěl, jako každý dědeček měl zážitky z první světové války a říkal, jak prostě oni tenkrát, když byli ve Rusku, přitom já bych tam nikdy nebyl, jo, no. Tak oni šli s tou jejich kumpačkou přes zamrzlý Dněpr, 7 metrů ledu a teď najednou zleva se objevili Rusáci. No ale to nic,
My jsme to nedbali, přeběhli jsme přes ten zamrzlej Dněpr a na druhé straně ty zamrzlý řeky všichni šup do žita. Já jsem říkal, dědečku, ale co mě to vyprávíš? Do jakého žita? Zamrzlej Dněpr 7 metrů ledu a vy šup do žita. Děda se jenom chvilku zamyslel a řekl, v Rusku? Tam bylo všechno možné. Já jsem mu později dal za pravdu, protože když jsme potom jeli na Ukrajině okolo 1000 hektarů pšenice velkých jako Morava a nikdo je nesklízel a oni tam stáli i v zimě, tak jsem pochopil, že to tak je, protože ten rok prostě nebyla nafta, že jo. Když jsme stáli frontu na benzín, který nám řekli, že přivezou za 3 neděle, no tak prostě jsme tam stáli, že jo, že to nepřivezou. Takže tam jsme zažívali takovéhle věci opravdu a já jsem věřil, že ten děda, přestože tam nebyl, měl aspoň zprávy o tom, že to tam takhle chodilo. A dovedl to velmi vtipně interpretovat, za což jsem mu byl povděčný. Samozřejmě těch zážitků z dětství byla celá spousta, to bychom tady strávili hodně času a určitě každý z vás si pamatuje takový ty dětský úrazy. Jednou jsme lezli sousedce na hrušky a já jsem se napíchnul na plot. Oni měli na špičkách toho plotu takový hroty, vlastně, možná si to pamatujete, byly tu kovový ploty a bylo to velmi ostrý a jak jsem uklouznul, tak jsem se napíchnul a kluci mě chtěli pomoct a tahali mě neustále dolů. Takže to zajíždilo dovnitř a já řval jak tur a maminka to slyšela přes 6 ulic a nechala tam žehličku žehličkou a přišla si pro mě. Pak mě to šili a do dneška tam mám velkou jízvu. Nebo si vzpomínám jenom třeba na to, jak jsem vlastně začal s divadlem, když mě byly 2 roky, protože jsem měl naučených několik vět, které byly velmi osvědčený. Maminka na to byla pyšná, vždycky za mnou přišli nějaký lidi a říkali, kolik pak je tím vědečku roku? A já jsem říkal, v unou 2 oky. A to mě pak 5 let vydrželo. A to už maminka zase tak pyšná nebyla. No a pak těch úrazů samozřejmě přibývalo, že jo. Dospěl jsem do stádia, kdy už jsem hrál fotbal a basketbal a už toho bylo víc, pak mě operovali meniskus a tady byl výborný doktor v Brně jeden, vynikající doktor, oni mě tam k němu vedli tenkrát, já jsem měl zaseknutý ten meniskus, nohu nenarovnáte, ani neohnete, bolí vás to strašně, otec mě tam vynesl, seděli jsme na chodbě, rozrazili se dveře, vyjel vozíček, na vozíčku ležel děda, takovej, tlačila to sestřička a vedle toho vozíku šel doktor, který měl takový velký chlupatý černý ruce a takhle s něma mával podél těla a najednou uprostřed chodby se zastavil, rozhlídnul se, vzal tomu dědkovi ruku a vorantl toho vozíku ji zlomil. Ten děda udělal a omdlel. A můj otec říká, to je ten pan doktor, co tě bude operovat. Já jsem málem omdlel taky, že jo. A pokračovalo to dál, on mě vzal do ordinace a tam mě prohlížel, říkal, kouřil doutník a pil rum, jo, úžasný doktor to byl, a říkal, říkáš meniskus? Říkám, ano, meniskus, vnitřní nebo vnější, říkám, já nevím, tak si šáhneme, šáhnul mě tam, já zařval, on řekl, neřví hajzle, řví doutník. A takhle mě léčil těma dle metodama a nebyl sám, že jo, tam byla i, on na to měl celou metodu vypracovanou, byl to skutečně perfektní doktor, za 14 dní jsem byl zdravý z té nemocnice, ale tam třeba přišla sestra, usmála se, přišla do pokoje a řekla, donutil na převaz. Já jsem si říkal, no převaz, no co to může být, jo. A tak mě naložili na vozík, odvezli mě a ona měla jeho metody v krvi, vzala ty nůžky, nasadila to, udělala, já jsem zařvala, ona, nechte toho, přece nebudete řvát, že jo. A šli jsme na rehabilitaci a tam on měl jiný sestřičky. Zatímco ty sestřičky, co byly u něj, to byly takový ty normální sestřičky, jak je všichni známe, tak ty rehabilitační sestry měly obrovský výstřihy a byly krásný. A my jsme tam chodili všichni takový ty zbídačili po těch operacích a neměli jsme svalstvo a oni nám zavěsili ty sestry 10 dekagramový závaží na nohu a řekli, zvedněte to. A já jsem dělal, já to nezvednu. No to nemyslíte vážně. To letělo nahoru. Ani nevím, čím jsem to zvedl. Když sedíte ve vaně, sedíte na špuntu. Člověče, na to ti snad ani nebudu odpovídat. Co bych seděl na špuntu? Tak daleko jsem to nedotáhnul. Já si sednu pěkně naproti a na špunce jenom dívám. Můžete nám říct nějakou veselou příhodu s Bolkem Polívkou?
No, s Bolkem Polívkou jsme toho prožili hodně, samozřejmě. My jsme spolu byli 20 let v jednom angažmá, v jedné zkušebně, v jednom sále, v jednom autobusu, v jednom hotelu. De facto jsme prožili jedno manželství s výjimkou toho, co po manželství zůstává jako následek. Ale my jsme, říkám, zažili spoustu věcí, bylo by to dlouhé vyprávění, jenom si vzpomínám, že Bolek mi vyprávěl třeba, není to dlouho, takovou krásnou věc, že měli setkání po maturitě, nevím po kolika letech, a za ním přišla jedna taková ta paní, co tam přijeli, a říká, tak co, jak se máš? A Bolek říká, z čeho jste nás měla? Říká, ty vole, já jsem s tebou seděla v lavici. To měl velký průšvih. Taky jsme s Bolkem zažili jednu pěknou věc. Jednou Bolek si koupil, tenkrát měl nějaký nový auto, už nevím, co to bylo, a jeli jsme z Prahy a jeli jsme rychle. A najednou vidíme policajty s dalekohledem. Bolek říká, no tak to je průšvih, no. Já jsem ještě ke všemu zapomněl řidičák v Praze. Teď oni nás stopli a říkali nám, my už vás sledujeme dlouho. Bolek říká, vím, no, tak promiňte, no. Prosím vás, vy jste po dlouhý době auto z brněnského značko. My jsme z Brna, mohli byste nás tam odvést. A Bolek říká, no hoši, proč ne, ježišmana, pojďte, samozřejmě. Oni nasedli, akorát je blbý, teda my teď nebudeme moc jet rychle, co? Ne, to klidně jeďte, to ještě nevěděli, do čeho se pouštěli, pak to auto bylo velmi rychlý. A Bolek udělal, vystartovali jsme, oni byli přibiti k tomu zadnímu sedadlu, tam seděli přimáčknutí a Bolek se jich ptá ještě, taky jsem slyšel, že oni nedávají prej ten radar do kopců, je to pravda? A ty policajti seděli vzadu, říkali, já nevím, a oni jsou ty hajzli všeho schopni. Jinak samozřejmě těch veselých příhod s Bolkem jsme zažívali spoustu. My jsme taky třeba zkoušeli inscenaci Komedie dell'arte, ve které Bolek byl vynikající, taky jsme to hráli v RVHP v Moskvě jednou, to bylo úžasný, obrovský sál, byly zaplněny jenom první čtyři řady, tam byli všichni, kteří do RVHP patřili, od Vietnamců až po Kubánce, a nereagovali vůbec na nic. Zatímco v jiných státech, ve kterých jsme to hráli, se lidi řezali do kolen, tak tady ticho, a když to celý skončilo, tak udělali a odešli domů. A my jsme byli strašně naštvaní a odcházeli jsme od svého a říkali jsme, jak je možný, že vůbec takhle jako to nepochopili, a vyběhl náš stálý zástupce při RVHP a řval, úspěch! Ohromný úspěch! A my jsme říkali, to jste si asi spletli, to bylo katastrofální, tam nikdo nereagoval. Ne, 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 to byl obrovský úspěch, tady se v životě netleskal. Takže někdy je ta reakce opravdu mylná. Když jsme zkoušeli tu inscenaci, tak si pamatuju, jednou Bolek relaxoval, uvolňoval se, ležel na pódiu a tam byla taková naše jedna mladá kolegyně, my jsme ji říkali mladá umělkyně, jinak jsme ji ani nenazvali, a ona se mu tak jako prohrabovala ve vlasech a Bolek to strašně měl rád a hrozně se přitom kroutil a vrněl. A Franta Kocourek ji takhle vzal do rukou a odsunul a dělal mu to on. A Bolek vrněl ještě víc. A když potom zjistil, kdo mu prohrabuje ty vlásky, tak se zděsil a bylo mu špatně ještě zbytek celého dne. A Franta říkal, vidíš to, ani jsi to nepoznal, no. Zeptám se, jestli má někdo nějaký živý dotaz. Prosím. Jakým způsobem jste trénoval ten stav, který se jmenuje takzvaně obrna huby, a předváděl jste, jak mluvili někteří herci, když nemohli mluvit? Já si myslím, že to je jenom praxe, je to otázka naučit se nebo nenaučit. Vždycky, když jsme byli na provázku, režisér Schraufer nám říkal, podívej se, herec musí umět zahrát buzeranta, ožralýho a koktavýho. To jsou základy české komiky. Podle toho jsme se všichni chovali. Nedávno jsme dotočili u firmy Multisonic písničky z balady pro banditu v úplně novým hávu v aranžmá Petra Malávska. Je to vlastně generačně nový pohled na baladu pro banditu a na písničky z tohoto slavného muzikálu. A tam jsem v některých písničkách pískal pasáže. Karel Wagner, který tu desku produkoval, mi říkal, tím si připravil o práci jednoho našeho významného člověka, který se pískáním živí.
protože ne každý umí pískat. Já jsem říkal, já jsem to taky neuměl. A jak ses to prosím tě naučil, se mě ptal Karel Wagner. Říkám jednoduše, za mnou stál Zdeněk Pospíšil, režisér divadla Na provázku, a řekl, jestli to nenapískáš, tak tě zabiju. Takhle jsme se to naučili. Čili tady to bylo to nejjednodušší, naučit se takzvanou obrnu huby. To není problém. Nakonec každý z nás to v životě aspoň jednou, dvakrát zažije. A víte sám, že to, co zažijete, je možno zakódovat do paměti a odvodit to od té zkušenosti, potom v praxi použít. A jenom otázka toho, do jaké míry to umíte nebo neumíte použít. A když to umíte, no, tak je výsledkem toho, to, že tu obrnu potom opravdu jako... absolvoval vzorně připraven vojenskou katedru vysoké školy do funkce sběrače raněných základní vojenskou službu. No to vás musím zklamat, já jsem neabsolvoval žádnou základní vojenskou službu, protože jsem dostal modrou knížku a díky natočení filmu Černí baroni a Tankový prapor jsem ji teprve doabsolvoval potom. No. Protože tam jsem poznal tolik vzácných uniformovaných lidí, že mám pocit, že mi to plně vynahradilo dvouletý pobyt na vojně. A mezi jinými jsem tam potkal třeba člověka, který velel tankodromu, kde jsme točili ten Tankový prapor, to byl Slovák, a ten byl tak neuvěřitelně ctižánostivý a tak neuvěřitelně ponořený do toho. On dokonce se nebavil s nikým jiným než s Romanem Skamene, který v tom filmu měl hodnost majora. Skutečně. My, kteří jsme tam hráli poručíky, jsme byli pro něho absolutní plevel, že? Jeho největší vrchol byl, když přijel velitel východo-západo evropského, nebo jak se to jmenuje, okruhu, a on celou tu dobu jeho návštěvy vedle něho pochodoval jako ta stráž u Kremlu. Takovým tím vysokým krokem prostě ho opochodovával pořád. A potom další vrchol měl, když jsme točili scénu s ruským generálem, s tím, co měl tu nálepku přes oko. Tam on si vymínil, že musí stát vedle něho. Byl to bezvýznamný kompartista, ale on tam prostě musel stát, tak jsme ho tam postavili. Měl dva syny, 11 a 13 let. Ti kluci jezdili tím tankem líp než všichni ti vojáci základní vojenské služby. Nikomu nevadilo, kolik projeli nafty, a vždycky, když přijeli, tak se hlásili tátovi, co projeli a jaký okruh jeli. Jednou přijel ten kluk za našeho natáčení tam, ten 11-letý, a říkal, ocko, bolí ma brůško. A on řekl, nasadnuť a ještě ťašu trasu. A ten kluk musel vyrazit znovu. Byl to naprosto neuvěřitelný člověk a největší vrchol byl, když jsme mu sdělili, že bude střílet ostrejma. Tam jsme pochopili tu jeho neustálou stížnost, kterou chodil po tom tankodromu, protože on pořád opakoval, stále je mír. On si nikdy ostrejma nevystřelil. Jo. A teď mu to najednou filmaři prostě dopřáli. Ten nespal dvě noci. A pak seděl v tom tangu a namířil to na tu budovu v tom vojenském prostoru. A já jsem seděl vedle něho, tak jsem to viděl. A ten dělal u toho... Ten byl úplně hotový. Jaká je práce v televizi? Je to těžší než v divadle? Co takový dlouhý dialog? No co pak dlouhý dialog, to jde. To je v pořádku, na ten se připravíte, naučíte se ho, a když tam uděláte chybu, tak vám to všichni prominou. Horší to je, když po takovém dlouhém dialogu máte jednu větu. To se mně stalo tady v Brně, když jsem v televizi začínal. Pánové Karlík a Dufek vedli velmi dlouhý dialog, asi 15 stran, a já jsem přišel na konci a řekl jsem, pánové, pan ředitel už přijel. Tak na těch zkouškách to tak jako proběhlo, pak to spustili na ostrou, oni odvedli těch 15 stran toho dialogu, já jsem přišel a řekl jsem, pánové, pavezi se své festa. Teď se všichni zarazili, jo. Řekli, no nic, no tak on je takový neskušený, ještě to dáme jednou. Tak jsme šli znovu na to, oni museli kvůli tomu celých těch 15 stran znovu, to víte, jak mě měli rádi, že jo. Já jsem přišel, řekl jsem velmi zodpovědně, už jsem na to byl připravený, řekl jsem, pánové, pan ředitel, co se ostrál? No tak to už mě měli všichni za blba. A přesto všecko ten režisér byl tak tolerantní, že mě dal ještě jednu možnost, já jsem to znovu naběhnul, už jsem byl na to soustředěný maximálně, klepal jsem se a řekl jsem, pánové, pan ředitel, jo, nic už ze mě nevyšlo a víc možností už mě nedali. Byla to první přeobsazená role v tom filmu, pak jich bylo víc, ale...
místo mě nastoupil můj spolužák, který tu větu řekl velmi pregnantně a čistě, ale bohužel na začátku toho dialogu. Takže to nedávalo smysl a museli to točit ještě jednou. Máte nějaké pěkné a veselé zážitky s policií? No, mám spoustu zážitků s policií nejrůznějšího druhu, ale tady v Brně se mi stala jednou úžasná věc. Jedna naše kamarádka, byla to řekyně, ona se vdala do Anglie za jednoho pracovníka firmy IBM a vrátili se sem na veletrh, shodou okolností v tomto termínu jako teď, protože i teď tady probíhá veletrh, a oni sem přijeli a my jsme za nimi byli ve stánku se podívat, a to víte, to bylo tenkrát něco, dostali jsme od nich napít něčeho, dostali jsme cigaretky levné a já nevím, zdarma, já už nevím. A pak jsme odsud odjížděli a oni si vybrali hotel Internacional a se Internacionálu, že budeme pokračovat v Continent. A nabrali jsme to přes náměstí Svobody. Já jsem říkal, tam nemůžeme jet přes náměstí Svobody, tam nás zastaví a odsud se nedostaneme. Oni, ne, to není problém, to klidně projedeme. Tak jsme jeli. Samozřejmě, že uprostřed Svoboďáku nás zastavili, že jo. Ta naše kamarádka otevřela dveře a oni říká, dobrý den, dobrý večer, paní řidičko, kontrola řidičského průkazu. No, já nemám chuť vám dávat nějaký řidičský průkaz, protože mě si nezajímá teďka to, jestli vy mě budete něco kontrolovat nebo tak. Jo, takhle, no tak vy nám dechnete do balonku, jo? Tady máte balonek, nebudu dechat, mě si nechce dechat vám do balonku. Já budu dechat tam, kde já chci, a ne do vašich balonků. Tam si dechejte vy a mě to nezajímá. Not interesting. No tak to nám dechnete, to se spolehněte, to jsou naše zákony, tam nám dechnete a hotovo. No podívej si, když lidé látí radost to, já ti tam dechnu, mě to úplně jedno. Desím ten balonek, naštěstí já jsem žila v Brně tady dlouho, tak trochu ti rozumím, ale ti tam dechnu, ukáž, udělám fukaráča a uděláme. No, foukla do toho balonku, to zmodralo, zezelenalo, ten policajt na to koukal, jak vyděšený, říkal, no tak tohle ne, okamžitě vystupte, odevzdejte klíčky, auto odstavte, takhle v tomhle stavu nemůžete jet. Říká, ale já taky nejedu. A ukázala do toho vozu a ten policajt se tam naklonil, říká, Tondo, oni mají volant na pravý straně. Ten její manžel, ten Angličan, ten na tom volantu ležel takhle. A ona mu říká, jedeme, a ten našlápla, odjeli jsme do toho kontík. Taky si pamatuju, jak jsme jednou točili tady s brněnskou televizí nějakou detektivku, už je to moc let, a točili to tam s náma taky tenkrát SMBáci, a my jsme tak jako mezi tím natáčením neměli co na práci, a tak jsme jim vyprávěli různý vtipy, ty policajský, že jo, kterých byla celá řada a je do dneška. A bude pořád, protože to tak je. A my jsme jim říkali takovej ten for o tom, jak jedou ti dva policajti v tom autě a ten jeden se ptá toho druhýho, prosím tě, podívej se, jestli nám bliká majáček, jo, znáte to, nebo bliká, nebliká, bliká, nebliká, jo. A tohle to jsme jim řekli, oni se smáli někteří takhle taky jako vy, a byl tam jeden takovej praporčík, který se zamyslel, jo. To je vůbec ten nejkratší policajský vtip, tohleto. Policajt se zamyslel. Tak ten praporčík se zamyslel a potom říká, no jo, soudruzi, ale to není možný, protože my ve voze máme kontrolku. Tak tím mě dostal teda. To je takzvaný fór na druhou vlastně, to je domyšlený. Je spousta lidí, kteří vůbec neumějí vyprávět fóry, že jo, spousta lidí se o to marně pokouší celý život a nikdy se jim to nepovede. Jeden můj kamarád, režisér, já jsem mu říkal taky jeden takový policajský vtip, říkal jsem mu, jestli ví, proč policajti olizují hodinky, jo, znáte to, ten vtip, že ten tik tak osvěží, že jo. A on to vyslechl a strašně se mu to líbilo. A přišla jedna naše kolegyně a on říká, pojď sem, to ti řeknu vtip. A já už jsem viděl, že je průšvih, každý vtip, který vyprávěl, tak vždycky zkazil. A on říká, jestli pak víš, proč policajti olizují hodinky. A ona říká, no to nevím, ale mi to skoro urazilo, jo. A on říká, no to je proto, že ty pfefferminové bonbony jsou zdravé.
to je vyslovený talent na vtipy. Že? A s tím letím se o to marně pokouší celý život. Máte nějaký veselý zážitek s režiséry? Například pan Krejčík, no s panem Krejčíkem, to je na jeden večer vyprávění. Jo. Samozřejmě režiséři jsou různí, o některých z nich už tady dneska padla řeč. Pan Krejčík to je režisér, který je proslulej tím, že herce bije, že když to na něho přijde, tak jí i trávu při natáčení. Dneska už je to starší decentní pán, tak se umírnil, ale byly to opravdu s ním velký zážitky. Já lituju toho, že jsem nikdy nezažil opravdu práci s panem Krejčíkem. Vždycky mi to bylo strašně líto a rád bych ji zažil. My jsme pouze byli představeni, bylo to na filmovém festivalu v Karlových Varech a když nás představili a tak řekli, to je pan Nutil z provázku, to je pan režisér Krejčík, tak pan Krejčík řekl, já vás znám, já jsem vás 4x viděl. Já jsem říkal, proč na mě křičíte? Nekřičím, mluvím normálně. Pojďte na recepci. Já říkám, kam na recepci? Na německou. Němci dávají recepci. Já říkám, mě nikdo nezval. Mě taky ne. Tak jsme šli. Tam ty holky roznášely ty táci s těma chlebíčkama a s různýma nápojema a pan režisér Krejčík mávnul na tu jednu holku a ona přišla a on řekl, zlatíčko, vypadáš úžasně. Jsi gazela. Přines mi sodovku. Ona odešla, přinesla tu sodovku, pan režisér Krejčík jí poděkoval, řekl, jsi nádherná, gazelo. Napil se, ty krávo, vždyť je to teplé. Tam jsem pochopil, že má velký smysl pro rozporuplnost, ale skutečně s ním asi museli být zážitky veliký. Já to znám všecko jenom z prostředkování a z vyprávění, ale třeba ta jeho slavná historka, když jel autem a vezl několik herců na natáčení a zastavili ho policajti a říkali mu, pane řidiči, kontrola, víte, jakou rychlostí se má jet přes uzavřenou obcí? Ano, vím, 60. No a kolik jste jel vy? Já jsem jel 90. Možná 110. Ale já taky vyžaduji trest. Já vyžaduji nejvyšší trest. Já vyžaduji trest smrti. Ten policista řekl, prosím vás, pokračujte víc. Vidíte, takhle se na ně musí. Inspirují vás také opilci? No tak jistě, no to jsme se o tom teď před malou chvilkou bavili, že jak mě inspirují opilci. Člověka musí inspirovat všecko, je-li hercem, protože se musí dívat kolem sebe a všecko to vstřebávat a v patřičný okamžik toho použít, protože čeho použijete v patřičný okamžik, toho použijete nejlíp. Máte-li hrát opilce, tak musíte vidět, jak opilec vypadá, eventuálně se do toho stavu dostat. Já mám tu nevýhodu, že nepiju už 20 let, čili musím jenom pozorovat. A věřte mi, že je to lepší, než se do toho stavu dostat, protože když do toho stavu dostanete jednou, trošku se vám v něm zalíbí, pak to zkusíte ještě jednou a pak jste tam po 20. a někdy z něho nikdy taky nevystoupíte. To se taky někdy stává. Přece jenom si vzpomínám ještě na jednu takovou historku s tímhletím. Já jsem měl kamaráda tady v Brně, dneska dělá jednu velmi významnou funkci, tak ho nebudu jmenovat. On jezdil se mnou do Juliánova autobusem. Do Juliánova tenkrát jezdila 50. a v noci tam jezdila 55. a Juliánovem jenom prosvištěla a jela dál do Líšně. Tam končila a tam taky končil ten můj kamarád. Tam on vystoupil a myslel si, že v Juliánově a odešel do těch hvozdů líšeňských prostě a tam někde zapadl a usnul. A jednoho dne se ráno probudil v té rosou navlhlé trávě, probral se z toho polospánku, polosnu, vybřednul takhle z té trávy a teď šla taková babička a nešla k rosnu na zádech a on, babičko, prosím vás, nevíte, kde to jsem? Babička zahodila k rosnu, satanáš! Tak nějak ten můj kamarád vypadal. Kdybych prozradil, co dneska dělá, tak byste tomu nevěřili. No, satanáš. Já znám jednoho kamaráda, nebudeme mu říkat opilec, ale rád se napije. A on pracuje jako hrobník. Je to velmi dobrý kluk, ale říkám, rád se napije. Jednou pomáhal stavět obecní vodovod, protože tam šlo o kopání a v tom on se vyzná. Byla jim zima, protože to stavěli v zimě. A on říká,
Podívej se, zajeď, on tak jako mluví takovou zvláštní mluvou, zajeď k Falářovi, to je můj kamarád, a řekni, řekl řidičovi, který jezdil se Zeminou, řekni mu, ať mě pošle flašku slivovice, že je mě zima. No oni se chechtali, pak si říkali, to určitě jemu pošle farář flašku slivovice, ale ten šofér za chvilku přijel a od toho faráře mu ji skutečně přivezl, pač farářov opravdu měl rád. A vedle něj stál tajemník obecní a říká, dej mi taky trošku napít, Jirko. No to ti teda nedám. Zkaž ti svýmu okresnímu tajemníkovi to dělat. Má někdo nějaký živej dotázeček? Režisérka Chytilová, no, samozřejmě na tu vzpomínám rád. A rád se s ní kdykoliv setkám. S režisérkou Chytilovou mám spoustu zážitků. Film Dědictví a nebkurva hoši Gutentag byl prvním z nich. To byl velkolepý zážitek. My jsme se do té doby moc neznali, jenom tak velmi zběžně. A první den, když jsme se potkali při natáčení, tak já jsem říkal, Věro, o vás se říkají takové věci, jako že bijete herce a tak. A vy jste zatím taková srandovní tetka. Kdo vám to říkal? Říkal, mi to nikdo neříkal, se na vás dívám a to tak vypadá. No to je otřesný. A byli jsme kamarádi od prvního dne. A my jsme vždycky po natáčení, jsme tady na Jarošce, naproti hotelu Amfone byla cukrárna. Nevím, jestli tam ještě je. A tam měli spoustu zmrzliny a Věra jí ráda. A tak jsme tam přišli, vždycky bylo vedro, že, tak jsme skončili to natáčení, šli jsme rovnou do té cukrárny a Věra tam přišla k tomu pultu a říká, prosím vás, já bych chtěla jednu ostružinovou, jednu malinovou, jednu borůvkovou, jednu čokoládovou, jednu vanilkovou, jednu stračatelou, jednu oříškovou, jednu pistáciovou, jednu, už nemáme žádné jiné. No tak to stačí, no. Teď to narovnali na tu mísu, ona to odnesla a já jsem to zaplatil. Ale to by bylo v pořádku, pán má platit dámě, jenomže to, co nastalo, to bylo horší. Ona začala remcat. Ona se do toho ponořila a teď říká, to vůbec není borůvková. To má chuť jak nějaká marmeláda, nebo co? To je tak otřesná zmrzlina. Nebo tady ta meruňková, nebo tady ta pistáciová. To jsou hrozný zmrzliny. Čokoládová, to jak z nějaký náhražky, že? Já jsem říkal, Věro. Mě to tak rozčiluje furt to remcání. Já si můžu remcat, kdy budu chtít. Dobře, remci si kdy chceš, jako, ale proč já to musím platit? Aby ses neposral. Říkám, mě to nevadí, že to platí, mě rozčiluje tohle to. Proč to furt mám poslouchat to remcání, to je katastrofa. No to jsem jí nahrál na smeč, ona. A budu si remcat. To je otřesná zmrzlina. Hnusná pistáciová zelená. Vůbec není dobrá ani ta čokoládová, ani ta marmeládová. To je otřesná zmrzlina. Mě to tak už štovalo. Mě vystoupal ten adrenalin takhle do hlavy. Já jsem jim vzal tu mísu s tou zmrzinou a pleskl se mi to na stůl. A ona se proměnila v batole a řekla, no mi to připlesknul na stůl. Říkám, ano, připlesknul jsem to na stůl. A kup si svoji zmrzlinu. A ona říká, samozřejmě, že si koupím svoji zmrzlinu. A šla k pultu a řekla, prosím vás, jeden kopeček vanilkové. Tak má někdo další nějaký dotaz? Jak se vám žije mezi Pražákama? To je jak v zoologické zahradě. Nádherný, jak kdyby byl bizon mezi volavkama. Mně to přijde, že to je takovej dotaz, který může padnout jenom v Brně, nezlobte se, že vám to tak říkám. Ale ta odvěka averze vůči
Praze, z Brna, která místama je samozřejmě i logicky podepřená, protože Pražáci v mnoha ohledech to Brno samozřejmě v jistém slova smyslu vždycky dokázali nějakým způsobem ošulit. To zase si nebudeme nic nalhávat. Ale ona ta averze je větší z Brna, jak z Prahy směrem k Brnu. I když i tam se najdou lidi, a když jsem nastoupil do angažmá, přišel za mnou jeden herec, který mě řekl, to víš, že herectví je trojí. Špatný, dobrý a v Brně. Jo? Já jsem mu říkal, no nezlob se, já tě nemůžu napasovat ani do jedné kategorie. A od té doby je nám jasná mezi náma. Ale já si myslím, že to je naprosto zbytečný, jako tuhletu averzi vzájemnou nějak posilovat. Přestože jsem to taky zažil už na vlastní kůži, že jsem tady třeba parkoval auto s pražskou značkou a teď na mě chlápek z nákladňáku křičí, víš, co tam parkuje, jsi normální nebo co? Co je ty číšku jeden? Co tam lezeš, čověči? Tady to máme výhražený výstřel, odsáď normální, ti hrození sandál, jsi normální nebo co? Já jsem vylezl z toho auta a on říkal, je dobrý den! Pocit, co tady děláte? To jsou rád, že vás vidím teda. Ale no, ale počkejte, ale máte pražskou značku. No to jsou tři střihy v jedné větě. A přitom, jako, o co jde, že jo? Teď se to stejně jednou spojí, jak se to rozrůstá. Stejně z Bohunic do Prahy bude jezdit šalina a z jižního města bude jezdit tramvaj. Teď je to úplně jedno. Ta naše republika je tak srandovně malá, že to přejedete za půl dne celý. A jsem přesvědčený o tom, že jak v Brně, tak v Praze jsou stejně tak dobří a stejně tak špatní lidi. Mně to vůbec nedělá problém žít v Praze a stejně tak mě nedělá problém být za chvilku v Brně a být tady, kde se cítím doma co nejčastěji, protože tady mám rodinu, kamarády a rád se sem vracím. Život mezi Pražáky, abych vám odpověděl na váš dotaz, mi nečiní problém. Pane Nutile, máte rád Vysočinu? No, prosím, to nějaký zážitek z vašich pobytů na Vysočině. No já tam na Vysočinu jezdím pořád, že jo, Vysočina je moje oblíbená a nejoblíbenější a tam jsou nádherní lidi, oni zvláštně mluví v té vesnici, kde já jsem, oni tak jako až štkají, oni tak, co pa to děláš tuhle? Zvláštní mluva, mi se to hrozně líbí a byl tam takový pán jeden hrozně proslulej, on stával u cesty vždycky a kouřil to redko a jednou přijeli policajti a říkali mu, prosím vás, nevíte, kde tady bydlí PSV bák? PSV bák. Člověče, tady není nikdo takovýho jména. A to není jméno, to je pomocná stráž VB. Jo, takhle ty myslíš, ta svině Fízlovská, ten bydlí tuhle vedle. To je vzácný člověk, jo. To je vzácný člověk, on od útlého mládí jezdil na pole s autobusem, vozil tam ženy na pole, na pletí a na sedbu a já nevím co. Jezdil s buldozerem, s traktorem, jezdil s kdečím v JZD a jednou, on vždycky si stačil, on třeba sedl do buldozeru, hodil tam kvalt a nechal to jet po velkých širých rodných lánech a šel do hospody a zase se k tomu vrátil, nechal se tam zavést, tam to otočil hřbitová a zase šel do hospody a jednou odjel s traktorem z toho pole a zapomněl, že už není na poli a měl pluh zapřažený a oral asfalt. A policajti ho zastavili a říkali mu, my vám vezmeme řidičský průkaz. To mě nemůžete udělat. No to vám to nemůžeme udělat. Nemůžete mě to udělat. No to vám můžeme udělat. Nemůžete, já žádnej nemám. Ten chlap celý život projezdil, nikdy neměl řidičák a nikdy to nikoho nenapadlo. Taky ho chytli jednou v kopci, on jel na takovým stroji, který byl uspůsobený z několika pionýrů a z několika mopedů a v tom kopci račák ho zastavili a říkali mu, no co to máte, to vám snad sebereme, když vy znečišťujete okolí a všecko, to je příšerný, z čeho jste to udělal, to jsou samý trubky navařený, jak se to vůbec dal dohromady, to vám sebereme určitě. A on, to mě nemůžete sebrat, teď já na tým jezdím jenom z hospody a do hospody. Zásný lidi tam jsou. Já prostě Vysočinu miluju. Tak, má někdo nějaký živý dotaz, prosím? Chce se někdo, prosím? Jaký byl váš první sexuální zážitek? Já bych to obrátil, ať se trošku zblížíme. A jaký váš?
Odpovíte mi na to, nebo jste taky v tom stádiu jako já, že si nevzpomenete? Já si skutečně nevzpomenu. Já bych vám na to odpověděl, i když jsem si vyhradil na začátku právo, že budu odpovídat pouze na to, na co chci. Ale já si nevzpomenu na to, jaký byl můj první sexuální zážitek. Možná je to chyba, že si na to radši ani nechci pamatovat. Ale rozhodně tak by to asi nemělo začínat. Mělo by to asi začínat nějak pěkně a nějak jako učesaně a hezky a to. A to se mě teda nepovedlo. Já si pamatuju, že na to nechci moc pamatovat. Jako. No jaký vy jste měl zážitek? Pochlubte se nám, no. Jaký byl vás druhý sexuální zážitek? Jo, ten druhý, to už bylo lepší. To jsme si, řeknu vám, s Máňou hrozně užili. Ta z toho do dneška žije. Jestli žije, to nevím. Rozměnu nějaký smutný příběh z natáčení, ale s veselým koncem. Jo, tak to vím. To jsme točili s tím Jurajem Hercem tenkrát u Straku v Hrsti a tam s náma točil herec, nepamatuju si bohužel jeho jméno, ale to byl nejhubenější herec v historii herectví. Já jsem nikdy hubenějšího člověka neviděl, ten vážil tak 13 kilo. To bylo neskutečný, jak ten byl tenkej a on tam hrál dlužníka a měl jeden filmovací den. Spousta lidí ho honila jako jeho věřitelé a my jsme s Hauserem stáli v takový jámě a on nám skočil do té jámy a my jsme ho měli chytit do náruče. Nečekaně jsme tam jako ho drapli, byli jsme největší věřitelé a on nám poprvé do té náruče padnul a ozvalo se. Já jsem říkal, co se vám stalo? A on říkal, to nic, to mě prasklo žebro. Já říkám, no to nemyslíte vážně. To myslím naprosto vážně. Ale z toho si nic nedělejte, já jsem takový papírák, mě se to zase dá dohromady. Tak jsme to jeli po druhý, on zase doběhnul k té jámě, zase nám ho tam hodili, zase se vozalo. To bylo co? To byly další dvě. To je příšerný, když vy takhle přijete o žebra, čověče. Ne, to je dobrý, já jsem na tohle to zvyklý. Nevšímejte si toho, no já jsem to nevydržel, jsem šel za Jurajem Hercem a říkám, ty Juraj, poslouchej, tomu chlapovi praskli už 3 žebra. Kterýmu chlapovi? Říkám, no tamhle tomu Hubeňourovi, 3 žebra už má v loji, to takhle nejde, on má jeden filmovací den a odjede bez žeber. On šel za ním a říká, vám praskli žebra? Ne, mě nic neprasklo. No tak vidíš, nic mu neprasklo, pokračujeme. Při dalším jetí se ozvalo pum, pum, pum. A to už jsem nevydržel. Já jsem říkal, že to snad není možný. Ten chlap odejel s 6 prasklýma žebrama a dostal 175 korun honorář. Co je schopen člověk pro umění obětovat, to jsem do té doby nevěděl. Uznejte, že to je smutná historka s veselým koncem. Tak, další dotaz, prosím. Má někdo nějaký? Jestli umíte lyžovat. Jestli umím lyžovat. To jsou samý potěuchlý dotazy. No, já lyžovat neumím, nikdy jsem to neuměl. Já jsem na zimní sporty nikdy nebyl. Já jsem byl na letní sporty, míčové hry, to mě bavilo. V létě jsem byl docela, to bylo dobrý, ale v zimě katastrofa. Já jsem nikdy neměl pořádný zimní vybavení, místo bruslí značky Kanada jsem měl ventokličky, takový ty dotahovačky, že jo. Vždycky, když někdo zazvonil, jdeš bruslí, tak už jsem ho nenáviděl. Jsem si říkal, přijdu na hřiště, tam přeťapu to hřiště zleva doprava a všichni si budou lohčit. Jo. Tak to mě rozčilovalo hrozně. A lyže jsem vůbec neměl, potom jsem jednou měl platonickou lásku na škole a ta se to nikdy nedozvěděla. A já jsem kvůli ní absolvoval svůj první a taky poslední lyžařský zájezd. Naši mě koupili 2 krásné modré dřevěné lyže a já jsem jel. Přijeli jsme tam, tam už první den to bylo potupný, až nás rozdělili. Všechny, že jo. Mě neomylně zařadili do 3. družstva, do těch blbů, jak se na místě učí obracet. To jsem dělal celý ten turnus.
a sledoval jsem, jak v prvním družstvu ta moje vyvolená jezdí plavnýma kristiánkama ty svahy. Já jsem si říkal, hochu, jestli ji chceš získat, musíš nahoru a získat ji tím způsobem, že to sjedeš. No tak jsem využil momentu, kdy to první družstvo sjelo z toho svahu, tam jsem se vyškrábal nahoru, nevím, jak se mi to povedlo, tam jsem se odrazil a jel jsem dolů, teda pohyboval se směrem dolů. A ten profesor, který vedl to první družstvo, když uviděl, kdo jede, tak se vyděsil a zval na mě, plužit pro boha, plužit. A já jsem mu rozuměl, zúžit, zúžit. No tak myslel jsem si, že jedu široce, že jo. A ona to nebyla tak úplně nepravda. Já jsem byl důsledným propagátorem kakáč stylu. Tak jsem ty nohy podle jeho pokynu přirazil k sobě a šusem jsem to hrnul dolů. To byl velmi prudkej svah, já jel tak 195. Tam, kdyby trénoval žraldeli na tom svahu, tak já jsem kolem něho jenom prosvištěl. A teď to dole si představte, končilo zamrzlým potokem a proti svahem to vytvářelo takovou kolíbku. A já jsem přes ten zamrzlej potok přiletěl jako sakala v nejlepší formě. A narval jsem to do toho proti svahu a ozvalo se křup, křup, jak praskly ty moje dřevěňáky. A já jsem vynořil hlavu takhle ze sněhu, teď jsem se podíval na ten svah, co ona jako na to, jo? A ona nazvihla svoje sjezdařský brejle a udělala tchá! Tím jsem pro ní definitivně skončil. Potom jsem to ještě doháněl několik večerů na kytaru, ale bylo to naprosto zbytečné, už se mě to nikdy nepodařilo. Prostě jsem o ní přišel, i když ona to ani nevěděla. No takhle, když jsme tady tak jako mezi sebou, jo. Já jsem ji nedávno potkal v Brně. Zaplať pámu, že to tak dopadlo. Musím vzpomenout ještě na jednoho krásného Brňáka, ještě se k tomu lyžování jednou vrátím, kterýho všichni znáte, na Gustava Broma. My jsme s Gustavem Bromem jednou šli po ulicích a Gustav říkal, jestli pak víš, proč je všude tolik hezkých holek. Já jsem říkal, no urodili se, Gustave. A on říkal, no to je jasný, urodili se, ale hlavní důvod je ten, že ty nejšerednější bamby jsme si natáhali do baráku. Což se vás, dámy, netýká samozřejmě. To se týkalo zahraničních žen, které tady ani nežijou u nás, jo. To takhle Gustav myslel. No. A se vrátím ještě k tomu lyžování. Nedávno mi můj kamarád Karel Wagner vyprávěl jednu krásnou historku, kterou mám hrozně rád, protože se lyžování týká taky, tak vám ji řeknu. Nějací lyžaři, bývalí lyžaři, sportovní lyžaři, kteří to na rozdíl ode mě uměli, se rozhodli, že na Silvestra, když už se dostali do patřičného stavu oduševnělého, že sjedou točité schodiště v pražském činžáku na lyžích. A tak si vzali starý lyže, připnuli si to k lyžařským botům, že jo, a rozjel to ten první z nich potom schodišti a točitým a sjel to schodiště až do druhého poschodí, kde šla taková babka s uhlím a on tu bábu porazil. No, nestalo se jí nic moc, oni odvezli do nemocnice, kluci rychle vystřízlivěli, že jo. Druhý den nakoupili obrovský kytice, šli do té nemocnice, šli za známým doktorem, říkali, tak co? A on říká, no, kluci, je to dobrý zatím, jo, jako není to nějaký, tohle babka má zlomenou ruku, budete jí muset, no to jí zaplatíme všecko a tak. To je v pořádku. Horší je, my jsme jí museli poslat na vyšetření do Blázince, do Bohnic, pač ona nám tvrdí, že ve druhém poschodí jí přejel lyžař. To je s lyžováním taky hodně spojené. Tak, dáme si jednu živou poslední otázku před přestávkou. Kdo má o ní zájem? Prosím, vyslovte ji. Pojďte šoudru, na to vám odpovím velice jednoduše. Samopal T28 má kadenci tata.